V Severočeském muzeu se můžete stát aspoň na chvíli samurajem, pakliže navštívíte výstavu Pocta japonskému meči. Zde vidíme zbroj ve stylu domaru, což je vlastně samurajské brnění. A samurajové se v bitvách chránili takovouto zbrojí proti střelám z šípů, bodání kopí. Výstava byla zpestřena japonským dnem, na kterém návštěvníci mohli sledovat ukázky bojového umění, tradičního japonského divadla i obřadu vaření čaje. Podobná výstava proběhla v Praze. Jak moc jste ji musel uspůsobovat, předělávat, transformovat do zdejších prostor? Tak zdejší prostory jsou naprosto vynikající, troufám si říct, že mnohem lepší než ty pražské prostory. Jsem velice spokojen s kooperací se zdejším týmem muzejníků, což jsou jednak profesionálové a jednak lidé, kteří opravdu dělají mnohem více, než musí a dělají to s radostí a to potom samozřejmě se do té výsledné výstavy velice promítá. Toto je v podstatě čtvrtá výstava na téma japonského meče, ale troufnu si říct, že je zatím ze všech nejlepší. Kromě jiného samozřejmě máme zde i nové exponáty, například z kolekce barona von Liebigka, kterýž to získal velice kvalitní sbírku několika mečů a především mečových záštit Tsuba. Návštěvníky jistě překvapí, kolik exponátů zdejších je vlastně přímo ze sbírek muzea. Jak k tomu přišlo muzeum? Muzeum začalo první exponáty vlastně z Japonska, z této vzdálené oblasti sbírat už v roce svého vzniku, v roce 1873, kdy došlo vlastně k prvním nákupům z této lokality na vídeňské světové výstavě, kdy vlastně to japonské umění bylo velmi v kurzu, bylo vlastně velmi módní v rámci Evropy právě s nastupující secesí. Potom došlo k několika akvizicím ještě v 80. letech 19. století a zvláště v roce 1904. To byl vlastně cílený dar v rámci obrovského kompendia daru z legátu barona Heinricha von Liebig a v roce 1921 ještě od jiného průmyslníka opět dar z Liberce Willy Ginskaje z Vratislavic. A jaký nejstarší exponát tohoto období tady máte? Máme tady z našeho muzea jednu čepel, která je nedaleko mě ve vitríně, která opravdu pochází z 15. a 16. století, až tedy poté, co člen společnosti Bushido a vlastně odborný kurátor výstavy, pan Jakub Zeman, ten náš meč rozebral a na prvočinitele a vlastně podle toho vročení japonských znaků právě na té čepeli to určil. Takže jste ani netušili třeba, že tu máte něco takhle až starého vzácného? Netušili jsme, domnívali jsme se, že většina těch našich předmětů je z 18. a 19. století. Na tom předchozím záběru je meč také z našich sbírek, ale novější, specifický, ale ten starší meč, nejstarší z našich sbírek z toho 15. a 16. století od mečíře Nosady je tento. A pak tu máme samozřejmě meč z držby Alfonse Muchy, což taky jako asi by bylo zajímavé zmínit. V této vitríně nahoře se nachází meč od slavného mečíře Muramasi z provincie Ise, ze školy Sengo z přelomu 15. a 16. století. Věřilo se, že meče tohoto mečíře jsou takové démonické a krvežíznivé. A v každém případě tento mečíř má hodnocení Saijo Saku, což znamená excelentní práce nejvyšší úrovně. A delší meč, který se nachází pod ním, je meč Wakizashi, který je jakožto metalurgicky a skrz příslušenství poměrně prostřední, ale je zajímavý tím, že ho kolem roku 1900 v Paříži akvizoval Alfons Mucha. Dozvěděli jsme se, že přímo pro dnešní den jste přivezl naprosto speciální sbírku vzácných obrazů. Tak díky laskavosti pana doktora Utendorfského se podařilo čistě na dnešní den zapůjčit 4 vynikající obrazy od slavného malíře Watanabe Seitei neboli Shoteje, který žil v letech 1851 až 1918 a obrazy zachycují měsíc ve 4ročních dobách, kdy nějakým naprosto minimalistickým detailem je obraz datován. Například tento obraz zachycuje opadávající okvětní plátky třešní sakura, tak to je jasné, že se jedná o jaro. Tento druhý obraz zachycuje 2 světlušky hotaru, čímž je naprosto zřejmo, že se jedná o letní období. Na tomto obraze je měsíc
velice jasný, což je každému znalci naprosto jasné, že se jedná o měsíc v 9. měsíci lunárního kalendáře neboli v září, takže to je podzimní období a tady potom máme měsíc, který je velice nízko, tak to je zima. Přesvědčíte se, že i vějíř může sloužit k boji, je totiž železný. Na obraze s námětem noční bitvy koslivců na hřbitově Evropan ocení pouze dokonale vypracované kostřičky. Znalci obraz vypoví mnohem víc. Kostlivci totiž nemají v ruce žádné zbraně, ale buddhistické obřadní náčiní používané při pohřebním rituálu. K této výstavě je ještě něco specifického, že řada návštěvníků, kteří sem přijdou, tak se nejdříve pokloní. Potom teprve jdou dál, protože asi k tomu mají nějaký ten hlubší vztah, nejen tedy k tomu bojovému umění, ale i k těm samotným exponátům, které tady ukazujeme.